Intersonic uvádí. Temný vesmír. V hlavních rolích dále hrají kamera, střih, hudba, scénář, výroba, produkce, režie. Tomáš, vůbec nic. celá ta propadená věc je mimo kontrolu. Ztratili jsme ji. Myslím, že ji ztrácíme. K sakru. Co teď? Dělej něco. A je to. Jsme mimo. Pohotovost. Vyhlašuju pohotovost. Naprostá ztráta směru. Věděl jsem, že se to stane. Tahle věc nemá dlouhý trvání. Na tom teď skutečně nezáleží. Bude na tom záležet, až na to přijdou ostříhoši. A jak na to asi přijdou? Doktor Forsyth. A v čem je problém? Ztratili jsme kontrolu nad Santarem 1. Chcete mi snad říct, že havaruje? Ano, pane. Zhruba za 2 hodiny. Chápu. Máte ponětí kde? Ne. Městskou policii, prosím. Městská policie, seržant Yamato, co si přejete? Má službu detektiv McLemore. Ano, prosím. Mohu s ním mluvit. Teď tu právě není. Chcete mu nechat vzkaz?
Jo, kamaráde. Špína vždycky vyplave na povrch. Stůjte! Policie! Utíkej! Utíkej, člověče, utíkej! Stávej! Do háje, podívej se na to. Do háje, teď je to ještě kluk. Co je v tom pytli? Je to nějaký podvod. Zabit pro pytel pitomosti. Byli jsme ujištěni, že nic takového by se nemohlo stát. Fakta jsou jednoduchá. Doktor Michelson? Chápete, vyvíjíme ve vesmíru něco jako novou formu biologické války. Nejsou to klíčky nebo viry, je to něco mnohem komplexnějšího. Něco, co nejen žije, ale i myslí. Proč mi k čertu říkáte něco, co už vím? Z pověření vlády Spojených států vašeho šéfa pracujeme na vývoji nové tajné zbraně, generále. A mělo to zůstat ve vesmíru, Forsythe, nemělo to spadnout dolů. Bůh ví co, Bůh ví kam. Děláme, co je v našich silách, abychom určili přesný bod. Domníváme se, že to nepřežije ten náraz. Doufejme. A co když se mýlíte? Domníváme se, že přežije to ten náraz, budeme schopni to zavřít. Buďte bez obav. Takže, jak to vypadá? Zmačkaný. Moc zmačkaný. Je to mnohem lepší než pohled na krev. S propadem. Robertson. Mám to rozumět. Jenom klid. Vypadá to, jako kdybyste měli zajímavý večer. Co se stalo? Sebeobrana. Vyprávíte? Asi 20 minut po půlnoci jsme spozorovali podezřelé uvnitř budovy. Moment. To tělo tamhle patří jednomu z těch podezřelých. To je možné. Dál? No tak, když vyšli ven, podezřelí vytáhli svoje zbraně a začali střílet. Tak jsme stříleli také. Rád bych to měl od vás napsaný na papíře. Za několik hodin. No jistě, kapitáne, jistě. Jinak jste vy dva v pořádku? Ne, vlastně víte. Jo, jsme v